A čerti zase z pekla, tak musí všechno slyšet. Takže nahlas a voláme. Čerte a Mikuláši! Čerte a Mikuláši! Jo, teď to slyším. Tak ještě jednou. Čerte a Mikuláši, kde jste? Tak čerti! Já slyším jenom dospělýho. Dobrá, tak Mikuláši, kde jsi? Ježiš, a teď mám strach už i já. Ježiš, já vidím rohy. Já vidím rohy. A ona má sukni. To je čertice. Asi někoho hledá, bych řekla. Čertice, pojď ke mně. Pojď ke mně. A řekni mi, koho hledáš? Hledám své prášky, čertí. A oni přišli taky? Tady. Tak kde jsou? Kde jsou? Práškové, čertí. Tak přijďte k nám, čertí. A už jdou, už jdou. Fuj, ty jsou ale ošklivý. Čerpe. Musíš být. Jenom ty zlobivý. A to je jako všechno. Ne, tady je další mezi váma. Yes. On si vyhlíží jenom ty zlobivý. A teď se všichni otočte ke stěně lezecký. Vidím Mikuláše z Anděle. Otočte se. Tady přijdou po světle přijdou. Tady dozadu za mě, koukejte k potoku. Ale už jdou. Kde jsou? Měli by přijít po světelný tak. Tak to už asi přijdou.